Takhle jsem přišel k mostu a ten je rozestavěný. A tak se musím dostat na druhou stranu tamhle někam do těch mlh. A najít vstup tamhle nahoru na ten most. Jsem docela utahaný, běhané, očekávané ubytování nebylo, všechno bylo plné, protože mě nedošlo, že je pátek a sjíždějí se tam poutníci na nějaké slavnosti kolem soutoku Kaveri s nějakou tou další řekou, je tam významný tempel, máchají se tam v té vodě všichni hromadně. No a takže všechny tři lodže, které tam jsou plný. Takže jsem se vydal dál, šlapu po silnici a tak nějak v klidu. Pár zajímavých setkání díky tomu jsem měl. A teď tady odpočívám, jsou 2 hodiny. A do vytipovaného místa, který jsem dostal od jednoho chlapíka v čajovně, kde by se dalo dát údajně přespat venku podle něj, tak mě zbývá 17 kilometrů, tak to nevím, protože teď už mám asi, já nevím, no, dost v nohách. z Irode až sem, toho bylo docela dost. Takže tak nějak pomalu půjdu a jak se začne smrákat, tak začnu pokukovat
po nějakých pláckách zašitejch, trošku slušnejch, bez psů. No a uvidím. Dneska to dopadne takhle, no. Úplně nejhorší varianta by byla, že bych někde skončil v čekárně na autobusu, na sedáka zašitej, nastříkaný repelentem, opatlanej, popocenej, oprášenej a čekal bych do rána. Ale jednou to přijít muselo, že jo? Tak, uvidíme. Au, domluvil. Právě bylo obětovaný kůzle nebo koza, uřízli mu hlavu a provádějí obřad v malém stánku bohů. Je to docela drsný, ta čerstvě rudá krev, která vytejká. To taková každodennost asi tady. Ty lety si to žádají prej. Tak teď jdu takovou zkratkou, podle GPSky by to mělo být dobře, ale teď se ta cesta začala lomit, uvidím, jak to bude dál. A teď jsem tady narazil na pěkný bobky od slonů. Sice starý, ale doufám, že to byly sloni domestikovaní neboli ochočení a že na ně nenarazím teď. No. Ale stezka je to chozená, vydlážděná kamenama. Válej se tady i petky a pantofle a tak. Směr by měl být zase k silnici. Tak doufám, že bude. Nebo se hol budu muset vrátit. Což by bylo hodně nepříjemné.
Elephant? Coming. Here? Ah. When? Today. Yes. This day? Ah. Morning? No, morning coming today. 9 o'clock. 8 o'clock? Elephant. Elephant, yes. Elephant. See that is that. Hang on. This is crazy. Tomorrow, ráno v 8 hodin tady šli sloni.
Ty jo, netopíři velký, jak ptáci, jak brány nebo havraní. Úžasný. Plný stromy. Thank you.
závěrečné fáze svého putování. Před chvilkou jsem vylez z utečeneckého tábora tibetské menšiny. A teď se tady porozhlídnu po okolo, protože kamery je tady docela pěkná, čistá. Je tady vedle nějaký starý viadukt, tak se na to musím podívat. Čau.